Tak jak kde bylo? Ale dobrý. Jak se to dalo? Přišla jsem, vytáhla otázku. Moc jsem nevěděla, ale něco jsem vymyslela, ta učitelka jakože... No tak teda, Slečna Husíková, asi to bude 2. A říkala jsem si jen jako, no tak jo, v pohodě. Ona, a vy nechcete 1? Říkám, ne, nechci, já chci jenom body. No prostě jo, tak já jsem si myslela jako, že byste taková jedničkářka. No, to asi ne. Já jsem teď vzpomínala, jak jsi na mě hodila ten šutr. Já jsem na tebe hodila šutr. Ježíš, a jo, ty vole. To mi ani říkej, to jsem pak potom brečela. To mi bylo fakt hrozně líto, úplně jsem si říkala, ježiš, to já jsem málem zabila Andrejku a Bobra. Ani by... slyšela. Andy, vole, uhni! Co se dělá, jak jsi se otočila, jak vidím ten Bobr z šutra, jak se na mě valí. No, Bobr prostě je klasický, ten jeho pohled jako... No ne, protože... To nebylo dobrý. Víte, jako... On má tatínek asi na mě moc velký ambice, nebo já nevím, ale to je prostě... On mi neřekne třeba číslo cesty a říká, jako Andrejko, tohle je hezká cesta, to si vylez, to bude dobrý, jako, a já tam nalezu. Buď to tam hrozně zaseru a pak prostě nic není. A nebo to vylezu a on mi řekne, tak jsi vylezla tohle a tohle. Prostě od nás z rodiny to nikoho neminulo. Všichni jsme jako měli ani ne takovou povinnost, ale prostě jsme neměli asi moc na výběr. Rodiči nás prostě brali úplně všude a když prostě byl ve spáře, tak nás nemohli moc potahat, že jo. Když jsme byli třeba ve stěně, tak nám tam pomohli, že nás nadzvedli, jenomže tady nikdo nechtěl, protože nás akorát odřeli, že jo. Takže jsme se museli to prostě naučit, no. Jak jsi to říkala? Bude prdel, hučka. Bude prdel. No, tak víš, jak prostě vzpomínky jsou důležitý. No. Prostě musíš nějak utvořit. A jedno, jestli nakladný, já už mám na tebe dost, ale... Přesně, jak budeš 90letá babka, tak na co budeš vzpomínat? Jo, to už dávno budu mrtvá, doufám. Já chci umřít mladá. Mladá a krásná. Dneska lezeme Kouřovou stěnu. Je to od Smítky a od Háněla. Je to cesta z roku 1942 a teďka na podzim bude mít 80 let vzniku. Tohle to jsou fotky, které jsou z prvního přelezení, který dělal Fifan, prvovýstupce, s mým tátou a Slávkem Vorlem. To byl chlap, který jako byl trochu pozapomenutý v nové době, ale on nejen výborně lezl, ale on taky výborně fotil. Jednak tadyhle jsou obrázky z spodní partie, prostě travers z toho místa, z kterého se padalo, kde se dával uzel, nebo dává, doleva ke kruhu prvnímu. No a pak tadyhle je další obrázek, který už je, tady je vidět doles ke kruhu. A tadyhle jsme se dohadovali, potom na tomhle tom dalším obrázku to vypadá, že u toho kruhu nahoře, u druhého, že to je pravděpodobně můj otec. To po období, kdy naši kluci začali přelejzat německé cesty a v podstatě po těch Němcích, který lezení do Skaláku přinesli vůbec sem do Českého ráje, tak prostě po přelezení všech možných německých cest, tak kluci začali koukat taky po vlastních prvovýstupech. No a ty prvovýstupy postupně dělali těžší a těžší. No a sídlem roste chuť a objevili prostě tuto nádhernou stěnu, doposud neprostoupenou. No a tak se do toho pustil Joska Smítka s Ladíkem Odhánělem Fifanem řečeným. No a podařilo se jim teda udělat cestu s 2 kruhama a byla těžší než to, co do té doby oni udělali. Takže Joska Smítka, který pracoval v té době protektorátní na budoucím průvodci, tak usoudil, že té cestě dají písmenko, takže to bylo první Bčko ve Skaláku. Jo, tohle je filmování, jak se tady filmoval Kamarád ze skal, jo. To bylo jaro, to byl květen, myslím, 74. Bohu Svatoš, tadyhle jsou kluci z naší party, Roban Tajsler, Petr Plachecký, řečený plachťák, filmařský, to je televizní kameraman, známé jméno Petr Kroupa. No a tady ten, kdo to vyvádí,
mezi kruhama, tak to je Zdeněk Hluštík. První dotek skály. První pocit strachu. První tachlana. Nic se léty nezměnilo. To vše zůstává, na to se nikdy nezapomíná. No, dobrý, můžeš odjít. Jo. Hotovo, jo? Tak dobírám. Turnovský rodák a novopečený, v té době novopečený filmový režisér Mojmír Hošt v roce 74 dostal nápad, že natočí volně podle knížky Josefa Štyrzy Kamarád ze skal, takže natočí příběh o lescích ze skaláku a zároveň o těch lescích, kteří byli zapojeni do protinacistického odboje. Jedna z cest, které se lezly na kameru, tak byla právě ta proslavená Kouřovka Josková a došlo k tomu, že Zdeněk Hluštík, který vyváděl úsek mezi prvním a druhým kruhem, tak na žádost kameramana tam ostal někde v tom Sokolíku jako postávat, až si kameraman natáhne kameru pár, ta byla na kliku, až si udělá záběr, no a řekl mu potom tak pojď, no a Hlušťa udělal 1-2 kroky, smekla se mu fajfka, tím ho to otočilo, vylít rukama z toho Sokolíku a hasil si to, zádama ke stěně si to hasil dolů. Díky tomu, že u prvního seděl Bohuš Svatoš, který toho Hlušťu jistil po klasicku přes rameno a byl velmi v tomhle tom zdatný a zkušený, tak stihnul hodně dobrat špagát, pak to teda zasek a udržel. Takže Hlušťa si bouchnul vozem, akorát když propérovalo trochu nepérovací lano, v té době upozorňuji, moc nepérovalo. No a byl jako hodně otřesený, odřený, ale jinak mu nic nebylo. V tom filmu, tam je to zajímavě střižený, protože jak ten kameraman toho Hlušťu začal zabírat a on udělal teda ten pohyb a najednou, jak letěl, tak bohužel došlo péro tomu kameramanovi, takže ten pád tam není celý. Ale aby to nebylo jako utržený, jo, že najednou tam je nějaký jiný střih, tak ten režisér se střihačem to vymysleli tak, že ten Hlušťa jako spadnul do Hakenkreuzu a do hranice, kde hořely nějaké knihy a takhle. Jo. Prostě takhle to prostřihli, jak tady z těch skal, jak oni vletěli do toho průseru rovnou. No, tak taktika je jasná, nerozbít si hubu. A stavění to jsme nikdy nedělali, takže to vyzkoušíme a uvidíme. To bude sranda. Jsem nějaká zase hrozně těžká, proč já si beru tolik cajků, ty vole. Cesta začíná takovým jako hodně lehkým nástupem. Tak jo, tak já teda lezu. Tak já teda jistím. A pak vlastně je asi 2metrová jako spářička, která jako pak končí takovým bříškem, ale do toho bříška už se neleze. Když člověk doleze tou spářičkou, tak tam vlastně ten travers k tomu prvnímu kruhu je nepříjemný, protože tam nemá žádný nohy, takže je dost klíčový si tam dát dobrý smyčky, jdou tam teda i ufoni, ale jako smyčky tam jdou dát tutový, takže v pohodě. Tak jo, já myslím, že je tutovka. Je to tam takový nepříjemný, že se člověk musí fakt vyklonit do těch hloupých noh, který jako pokud na nich člověk nestojí, tak to ujede.
No a pak vlastně, když člověk stojí už v té dobré polici, tak cvaká kruh. Dneska, když jsme to lezli, tak jsem zkoušela ten boulder nejdřív na čisto. Pravo tam je taková jako díra na nohu, která je dost klíčová, ale není moc dobrá. Takže vlastně je potřeba pořádně tlačit do té nohy. A člověk tam má jenom takovou žilku z poďáčku, který jako místama berou, místama ne. Takže vlastně člověk musí zašlápnout tu nohu a udělat dlouhý šah z toho, že se odráží nebo tlačí do spodňáku a šahá do takového malého bočáčku. Je to období, kdy zmizejí úplně všechny stupy, co tam jsou. Člověk nevidí ani neslyší prostě. Tam jako najednou všechno prostě zmizí, no. A je potřeba našlápnout takový už jako o dost menší stupy a šáhnout do takové jako jamečky, která je dobrá. A pak tam prostě poladit nohy a z té jamečky už se dá podle mě šáhnout nahoru do police. Takže jenom tam nějak nestratit ty nohy, no. Ty vole, nemám nohu. Ne. Jo, v pohodě, tak zrovna. Nebyla ty, já jsem tam nějak úplně nohou, jsem tam jednou nevychytala. Ale dobrý, tyjo. Já jsem se teda pokusila to vylízt čistě, ale nějak jsem tam ztratila nohy a podjelo mi to. A tak jsme se rozhodli, že s Ajou Hučíkovou, nebo Hučíkovou, prostě postavíme stavění, což byla docela sranda, protože jsme to nikdy předtím nedělali, ani jedna. Takže první pokus byl tak trošku marný. Dělej. A dobře, mám nohu na rameni. Ty vole, co mám jako teď dělat? Dobře, Nemůžu ti dát. Ale myslím si, že pak jako to bylo už docela dobrý a funkční. Můžu? No, snad jo. Tak jo, super, můžu na záda? Dá? Jo. Jo, mám. Jo. Let's go. What? Spadni nahoře. Jo. Tak super. Ty vole, dobrý. To nevěřila, že tam došáhneš. Nebylo to jako těsný, ale dobrý, jsem tu. A pak vlastně člověk pokračuje krásným sokolíkem do takového druhého patra. Je, milionou handy. Tak je krása. To úplně sedne jak prdel na hrnec. Tak jo. Krása. Vítřu. Jsou tam zhruba 3 těžké kroky okolo druhého kruhu. Tak. Super. Tak jo. A pak vlastně člověk doleze na další policii a jede takový super traverzík jako pídělka trošku za roh, kde začne krásná širočina a je to taková třešnička na dortu. No. Mně se hrozně líbí
ten travers nahoře pod Širočinou, takový to výdělkování, to je prostě, tam má člověk uvnitř turnovskou nohu. To je vlastně, že jí člověk strčí úplně co nejhloubš do spáry a tam prostě páčí patou špičkou, jako, že vlastně když je takhle spára, tak já ji strčím úplně dovnitř a takhle tam myslím za tu nohu a ono to prostě nějak funguje. Nevím jak, ale funguje to. V porovnání téhle cesty s ostatníma sedmičkama, tak přijde mi lehčí, ale možná, že to je jenom kvůli tomu, že prostě spáry mám ráda a spáry jako řekla bych, že asi umím. Takže prostě mi to přišlo krásný, lehký, hezký. Těžký místa jsou zajištěný. Když to bude zase hrozná reklama, by sem všichni nechodili. Protože já si myslím, že kouřovka je fakt hrozně hezká cesta. Člověk si tam právě může vyzkoušet všechny spárové techniky a je to fakt kouzelný. Já si nevím ani, jak to říct jinak. Od začátku do konce je to krásná cesta. Krása, krása, krása. Hučka, která se mnou lezla, byla fakt dobrá. Myslím si, že na tož, jak říkala, že jí to vůbec nepůjde, jak bude marná, tak jí to šlo úplně skvěle. Prostě to přebouchala jak nic. I jako kolem kruhu to stavění bylo peckový prostě. A vlastně v té Širočině se prošla. Já myslím, že jako fakt dobrý. A stále nás to baví. Dost dobrý, dík. Čau. Čau, jste bez vody. Myslím si, že lezení je prostě životní styl, který mám fakt moc ráda. A myslím si, že kdybych vyrůstala nějak jinak, tak bych nikdy nebyla asi tak, jak jsem teďka. Je fakt, že prostě člověku, až bude jako, já nevím, 80, 90, tak je potřeba prostě na co víc vzpomínat, no. A myslím si, že prostě už od narození do nějakého věku je vlastně až úplně do konce je potřeba ty zážitky jako si dělat a prostě je vytvářet. Ať člověk, když už teda bude na konci, tak aby si mohl říct jako jo, bylo to dobrý.